Byly to většinou dopisy do toho, tam proto, kdy se lidé odreagovali a domnívali, že to nemocnice se má chodit děti a někdo to na poslední. Jen jeden lid byl smutný až do kraje. Stal výborný vězněn v koncentračním táboře. Píši vám prostě po druhé části přímého vysílání. Mám na dlouho zadardění velmi svaté vzpomínky. Před výsledkem jsme byli nuceni stát několik dnů na chodbě, abychom zvýznili. Pamatuju se, že už druhého dne večer se o některých nás projevili vidění. V tomto stavu jsme byli odváděni výsledku a někteří takové situace jsme přiznali i to, co chtěli. Dětí vydrželi a čerpali jen nedostatek spánku. Spánku